Ahoj, ahoj, tady je americký tracker Gumová guma a já se s váma vítám u dalšího videa ze světa ATS. Dnes po delší době tu máme opět video z této skvělé hry a dnes se podíváme opět do Ameriky a máme tady jízdu ze Santa Marie do Albuquerque, takže pojedeme do Nového Mexika. A co nás čeká na té cestě a co nás nemíne, to uvidíte sami. Vy si každopádně, jak už je to zvykem u mých kamionáckých videí, hoďte si nohy na stůl, udělejte si pohodlíčko, dejte si pivečko, vínečko, kávičku a tak podobně. A hlavně se uvolněte, uklidněte a pojďte si vychutnat, co mě tady všechno čekalo a co mě neminulo. Každopádně opět tohle video, protože by bylo delší. Tak vidíte sami, máme před sebou skoro 1500 kilometrů, takže to bude rozdělené do dvou dílů, takže vy, co na to nemáte nervy, tak se na to dívat nemusíte, vy, co naopak máte, tak se na to podívejte. Bude to zajímavých 1500 kilometrů a uvidíme, co všechno se stane. Pripravte sa odbočiť vľavo. Odbočte doľava.
použijte pravý výjazd. Použijte pravý výjazd. To, co teďka vidíte na obrazovkách svých LCD displejů, to je krajina typická pro americký západ, středozápad a jihozápad. Tak nějak to tam opravdu vypadá. Vy, co jste nebyli ve Spojených státech, tak si tam určitě zajďte. Máte se tam, jsou tam, je to tam docela zajímavé, ani ne tak lidé, no k tomu bych se raději nevyjadřoval. Ale ta krajina je tam jako fakt docela zajímavá a pokud byste v té Americe trošku něco pojezdili a budete tam se pohybovat od jihu na sever a od východu na západ, tak uvidíte, že Spojené státy americké vám nabízejí opravdu mnohé možnosti, co se týče kochání se přírodou, kochání se krajinou. Můžete tam vidět stepy, můžete tam vidět pouště, můžete tam vidět lesy, můžete tam vidět hory, kaňony, údolí, nádherná příroda, řeky, jezera, lesy, jak říkám, je se tam na co dívat, ale chce to čas, chce to peníze a trošku tam něco jezdit a cestovat.
ti z vás, co mají postřeh amerických indiánů, tak si jistě všimli, že jedu s kombem, s přívěsem, návěsem, můžete si to nazvat, jak chcete. To znamená, že je to taková ta souprava, taková ta delší, kde máte víc os zatáčení. Samozřejmě s tím se jezdí trošku těžší, je to složitější, je to náročnější, couvat se s tím prakticky nedá, nebo možná dá, ale takový jako já to nezvládají, ale naštěstí tady ve hře s tím couvat nikam nemusíte, pokud se teda sám někde nezasekáte, nezabřednete do nějakých problémů, do kterých jste se dostali svou vlastní vinou a svým vlastním uměním skvělým řidičským. Ale každopádně jezdit se s tím dá, je to zajímavé, je to delší a zatáčí to docela dobře do zatáček, protože tím, jak je tam ještě ta další osa, tak vlastně se to pěkně láme, je to jak had, takže se to za váma pěkně vlní, takže nemusíte s tím ani nějak moc nadjíždět a teoreticky s tím nadjíždíte, dá se říct, skoro stejně jak s klasickým návěsem, možná malinko víc, ale nic extrémního to opravdu není, takže pokud s tím ve hře jezdíte nebo nejezdíte, nebo byste s tím chtěli jezdit, ale bojíte se toho, myslíte si, že byste to třeba nezvládli, tak to každopádně zkuste. Není to úplně zase až tak složité. Choďte rovno. Choďte rovno. Choďte rovno. No a tady můžete vidět moji soupravu v plné kráse, takže vidíte, co to je, vypadá to, jak kdybych měl za sebou
krátký návěs a za tím návěsem ještě přívěs. A nebo chcete-li, řekněme, dělený návěs, delší. Jo? Samozřejmě tyhle soupravy tady u nás jezdit vůbec nemůžou. Co vím, nebo taková, jaká je pravda, tak je taková, že vlastně, co se týče Evropy, tak můžou ve Skandinávii jezdit takové ty dubly, takové ty delší soupravy, tam mají nějaké výjimky, takže Švédsko, Finsko, Norsko, snad i Dánsko a částečně někde asi možná i někde v tom Německu. Ale jinak to vlastně nikde jezdit nemůže, včetně České republiky, tady prostě takovou soupravu neuvidíte. Tady maximálně uvidíte kolotočáře, pokud jste si možná všimli, když a viděli jste, když někdy jezdí kolotočáři, tak ti nevím, jak to dělají, jestli mají nějaké výjimky, anebo jezdí na černo, protože to kolikrát vidíte, že za sebou táhne jednu maringotku, druhou maringotku, třetí maringotku, jo, takže to prostě je trošku mimo mísu, jak se říká. No ale pojďme zpátky k věci. Teď vidíte sami, máme před sebou ještě nějakých 1253 kiláků, takže nějakých 250 přibližně už jsme ujeli. Pomalu se nám začíná smrákat, samozřejmě tady ve hře, takže začíná přicházet pomalu noc, sice ještě jako samozřejmě tma není, máme 18 hodin, ale co není, může být. Tady vidíte nějaké NPCčko, na tam udělalo pěknou myšičku, takže naštěstí se nic nestalo, protože tady jsme to zvládli a AIčko to zvládlo taky skvěle.
20 hodin 11 minut, nebo 20 hodin 14 minut, před náma 1080 km, slunce se pomalu sklání k západu, bude brzy zapadat, takže za chvíli budeme mít tmu jako, nechci říkat v čem, ale my se samozřejmě blížíme neustále k našemu cíli, který byl na začátku tohoto videa vzdálený necelých 1500 km, takže vidíte, že už jsem nějakých 400 km ujel a zatím je to bez nehody, zatím je to naprosto v klidu a v pohodě. Řekněme, že to video je až tak trošku nudné, ale možná je to tím, že jezdíme po Spojených státech amerických, kde je to nudné tak trošku všechno, i když samozřejmě kecám, nuda je vždycky tam, kde si ji uděláte, naopak, kde si ji neuděláte, tam se nikdy nudit nebudete.
Najeli jsme plynule do tmy, vidíte sami, už tady máme plnohodnotnou noc. Naskočila mi tam silniční váha, takže bych měl asi najet na váhu. Tak snad tam zajedeme, ale ještě se musím tady vyhnout, No, tak tady jsem to trošku posral, tady jste to viděli, tam jsem si štrichnul o ty zábrany, takže moc mi to tady nevyšlo, odhad špatný, samozřejmě ve hře je to vždycky trošku složitější, než by to bylo v reálu, ale buďme rádi, že jsme ve hře, by to v reálu, tak už bychom měli asi trošku vystaráno a celá tahle jízda by přišla vníveč, protože ty náklady spojené s opravou toho přívěsu, návěsu by byly trošku vyšší než ten náš vydělek. Ale tady jsme na štěstí ve hře, takže nic moc zase tak strašného se nestalo, jen jsme si trošku lízli a jedeme dál. Každopádně prostě tak to je, tak je to správné a tak to má být. Zajedeme si na benzínku, je potřeba natankovat trošku nafty. Vidíte sami, že už nám dochází, sice nejsme ještě úplně na suchu, ale nechceme, aby nám samozřejmě došla, že jo. Takže tak, doplnili jsme naftu a jedeme dál. Tady jsou naši nějací NPCčkoví kolegové, naši kamionáci další, nebo správně řekněme trakeři. Prostě v Americe je super, samozřejmě, to je jinde,
ale tam vlastně na každé větší benzínce většinou to funguje tak, že u každé větší benzínky je nějaký motorez nebo něco takového, takže tam vlastně si natankujete, potom zajedete o 50 metrů dál, tam to odstavíte a jdete si na gáblík, sice většinou ta kvalita toho jídla je tam taková, no, řekněme, lidová. No, aspoň tam, kde já jsem byl možnost, kde jsem to viděl, nebo kde, kudy my jsme projížděli a kde my jsme se pohybovali, kde my jsme jezdili, tak většinou je to tam tak, že jsou to takové spíš, že dávají vám tam všelijaké hambáče a hot dogy a podobné ty americké prostě šlíchty. Já moc nejsem příznivec takovýchto jídel, hamburgerů a různých kuřat a takové, to není úplně můj šálek čaje. Jak se říká, sice to sním, když není jiného zbytí, ale není to tak, že bych si v tom vyloženě liboval, protože mi to prostě nic v tom nevidím, jako ta móda, která dneska je, že McDonald's se všeobecně nebo celosvětově bere jako v podstatě Nobel podnik skoro, jo, tak to je prostě úplně na hlavu, úplně na palici a kdo s tímhle přišel, tak toho bych prostě poslal někam. No ale to je jedno. Prostě, jak já říkám, tak je to správné, tak to je a tak to má být. A komu se to nelíbí, no tak ať si trhne nohou. Pravý výjazd. Odbočte doprava. Držte sa vľavo a potom odbočte doľava. Odbočte doľava. Pripravte sa odbočiť vľavo. Odbočte doľava. Do cíle této jízdy, což znamená ze Santa Marie do Albuquerque, máme nějakých 760 km, což už samozřejmě v tomto díle nestihneme. Video jízdu si dokončíme v příštím díle, to znamená ve druhém.
Všem, co se dodívali až sem, bych chtěl poděkovat. Hlavně bych chtěl poděkovat těm, kteří se na mě nedívají, ale samozřejmě i vám, kteří se na to občas díváte. Samozřejmě ti, co se na to nedívají, o nic moc nepřicházejí. Tak to chodí, tak to je, tak je to správné a tak to má být. Dámy a pánové, já se s váma z tohoto videa loučím. Mějte se, jak chcete. Čau a příště zase někdy.